Zdravím vás u dalšího týdne s knížkou. Tento týden s knížkou bude na knížky takový průměrný. Nicméně nebudeme zdržovat a jdeme na to. Jako první, tak vám ukážu knížku, na kterou udělám samostatnou recenzi, protože se jedná o recenzní výtisk od nakladatelství Gazda. A je to knížka od Petra Wohlleben'a Víš, kde bydlí zvířata. Tuhletu knížku jsem četla zatím sama, chystám se ji potom číst i s dcerami před spaním a starší dcera už se na to nesmírně těší. Na tuhle knížku můžete potom v nejbližších dnech vidět další samostatné video. Pak tu mám knížku, kterou jsem dočetla z knihovny, o které vám popovídám teď v tomhle týdnu s knížkou, a je to knížka Dívka, která utekla z Osvětimi od Eileen Midwood. Co se týká knížky, tak knížku vydalo nakladatelství Jota. Knížka byla vydána v originále v roce 2021 a do češtiny ji přeložila Petra Andělová a v češtině vyšla taktéž v roce 2021. Celkem má knížka 352 stránek. Co se týká samotné spisovatelky, tak Ellie Midwoodová je americká bestsellerová autorka, držitelka cen literárních ocenění a zaměřuje se na historickou fikci, především na druhou světovou válku. Zájem o toto období v ní probudil její dědeček, který se boju osobně účastnil a již jako malej o válce vyprávěl. V knihách popisuje skutečné dějinné události a kombinuje je s příběhy obyčejných lidí, odhaluje jejich slabosti i ohromnou odvahu. Ellie vystudovala lingvistiku, sbírá dokumenty, knihy a studie o druhé světové válce, ze kterých ve svých knihách čerpá. Co se týká vlastně této knížky, tak tady máme román, který je inspirovaný pravdivým životním příběhem Mali Zimetbaumové, jejíž hrdinství nebude nikdy zapomenuto. Co se týká, máme tady vlastně dva hlavní hrdiny, právě Malu, která je židovská vězenkyně v Osvětimi a snaží se pomáhat, kde to jde, takže se snaží opravdu rozdávat jídlo, kde může nosit léky tam, kde je to potřebné, takže vlastně dělá v podstatě vše, co může, aby vlastně zachránila co nejvíc lidí. No a pak tu máme Edvarda Edka, který je politický vězeň v Osvětimi a není to jen tak, kde jaký je vězeň, i když vlastně se od ostatních vězňů neliší, ale je člen odboje. No a ti dva se v podstatě do sebe zamilují. Já se přiznám, že ta knížka jako taková, ten příběh je opravdu hodně zajímavý. Rozhodně není špatný, je výborný, ale mám k tomu pár výhrad. Mám právě k tomu výhradu tu, že mi tam chyběl nějaký ten šmrnc, nějaké to gro, které by mě nutilo, že bych si tu knížku chtěla číst ještě a potřebovala bych vědět, jak to dopadne, jaké to bude, jaké to je, co se tam bude dít a podobně. Takže nějaké ty krády, jakoby stupňování nebo něco, co by mě k té knížce přitahovalo, tak mi chybělo. Což mělo bohužel dost velký dopad na to samotné fungování. Takže bohužel tu knížku hodnotím průměrem 3 hvězdičkami z 5. Pak tu mám svoji klasiku, Jennifer Hill je pronásledovaná, Kiera Kast, dcera, Maria Langner, léčitel, teď nejvíc čtu od Rachel Givny Tajemství mého otce, zároveň čtu od nakladatelství Portál Mozková mlha, 10 způsobů, jak ji rozfoukat, začala jsem číst Vesnici od Kristýny Trpkové, tak teď čtu vlastně od Martina Selnera Autismus a Chardonnay. No a jak má to trošku zredukuji, tak se chystám rozečíst knížku od Colleen Hoover, Pravda nebo lež. No a mám tady ještě další 3 nové knížky, které vám chci ukázat. Jednu, kterou mám půjčenou od kamarádky, to je ze série od Moni Kasten, Cítit znovu. Na tohle jsem ohromně zvědavá, protože vlastně zatím jsem četla Začít znovu, to je první díl. Mám půjčený od kamarádky i Věřit znovu, ten druhý díl. A tohle je ten třetí. No a potom tady mám další 2 knížky ještě z knihovny. První je od Anny Strunecké, Přemůžeme autismus. Tahle mě hodně zajímá, protože má to být vlastně i
co zjistili vědci, co ukazují praktické zkušenosti, co mohou pro své děti dělat rodiče, takže opravdu jsem na tohle hodně zvědavá. No a potom poslední, kterou tady vám ukážu v tomhletom videu, tak je knížka od Jany Jánské, Mrazivá náruč. Jedná se vlastně o psychotriller a jsem na něj ohromně zvědavá, co na něj budu říkat. Tohle by tedy pro tento týden s knížkou bylo všechno. Já vám děkuji, že jste se na video podívali a zase někdy u nějakého dalšího videa. Ahoj!